se děje? Odkud? To znamená, že v 27. minutě už vedou Poláci 13-0, protože po položené pětce ještě přidal další dva bodíky navíc zadák Jurij Buhalo, který podává velice dobrý výkon, alespoň co se týká rozehrávání standardních situací. A vypadá to, že v těchto chvílích hrupli hned několika hráčů. A také Petru Oklešťkovi, který je na hřišti pouze několik minut. Ten je znám tím, že se nechává poměrně často strhnout. Petr je velice impulzivní hráč, ale určitě teď to bylo v zájmu toho, že chtěl co nejrychlejší rozehrát, protože Čechům zbývá pouze 12 minut a musí se něco otočit a prohráváme o 13 bodů, což není málo. Připraven hodit do mlýna Pavel Syrový. Rozhodčímu Viegasov ze Španělska se nelíbilo postavení obou rojů. Syrový Forstovi vypadl míč, ten zatím platí nováčkovskou daň. Nedaří se mu kopat a můžeme vidět, že přidává i chyby hraní rukou. Napravit svoji chybu je jeden z nejvyslednějších hráčů a výborně, perfektní Petru položil. Ano, důležitá chvíle, protože český tým se znovu vrací do kontaktu. Velice důležitá pětka, strašně důležitá, 10 minut před koncem. Vlastně Forst jenom díky perfektnímu atakování protihráče položil velice důležitou pětku. Jan Rudolf nakopl míč do 22. Ještě jednou se podívejme na to, jak Poláci nezvládli defenzivní práci. Polský hráč ukopl balón a Forstovi naštěstí skočil míč přímo do ruky. Něco jsme Tomáše Forsta trošku popísnili, tak teď nám odpověděl tím nejlepším způsobem a navíc může přidat další dva body. Tomáš Nevický si už pravděpodobně tolik nevěří po té, co ani jednou netrefil v průběhu zápasu. Dva kopy se mu nepovedly a tak se nechal místo Tomáši. Tomášovi. A Tomáš bez problémů proměnil. Tady velká pochvala k tomuto hráči Pragovky. Je sníženo na 7-13. Doufejme, že koncovka bude ještě dramatická. Probíhá 1.70. minuta a